Tucí, vzhledem k tomu, že máš dneska narozeniny, tak já ti teda přeju. Panička ti přeje nejspíš z Opavy taky. A tady si můžeš podívat, jaký to máš krásný dort. Počkej, než si necháš ohořet čumák. Jo. Betino, to není tvůj dort. To je Tucíny dort. Co Tucí, chceš ten dort? Chceš ten dort Tucí? Tady máte takhle nakrájený dort. A budeme servírovat. Betinko. Dobře, tak Tucí první, když má ty narozeniny. Tucí, chceš ten dort? Chceš ten dort? Tak si ho vezmi. Tak, a Betinka, aby neřekla. Betinko, chceš taky dort? No počkej. Tak, Betinka už má dort. Jo, Betince chutná. Teď se podíváme ještě taky, jestli Tucíně chutná. Co Tucí? Chutná ti dort? Asi ti taky chutná, viď? Tak, všechno nejlepší, hele. Pesáku. Jestli Betinka. No, Betince taky chutná.